Ahoj, vítejte na mobile.cz na veletrhu přes Las Vegas na tiskové konferenci Asus, kde tento výrobce představil svůj novinku Zenfone AR. Značka AR znamená, že tento telefon je vybaven rozšířenou realitou, konkrétně s podporou Google Tango. Tak se na něj pojďme podívat podrobněji, protože to je hodně zajímavý kousek a je to v podstatě nejmenší Google Tango telefon, který si vůbec budete moci koupit. A už brzo se dostane i na světový a evropský trh. Stejně jako u druhé dnešní novinky Zenfone 3 Zoom, se to nejzajímavější i tady nachází na zadní straně, a to sice fotoaparát, který má dvě čočky a podporu nejnovějšího standardu pro rozšířenou realitu Google Tango, který jsme si mohli vyzkoušet naživo už třeba v Barceloně, a smartphone s tímto systémem už představilo třeba Lenovo, ale ten smartphone má více než 6-palcovou uhlopříčku a nelze ho považovat za příliš kompaktní. To znamená, že až toto je v podstatě nějaký první telefon, který lze skutečně považovat za velikostně telefon, a na druhou stranu a zároveň je to opravdu hodně tenký a kompaktní telefon, takže je opravdu obdivuhodné, do jak tenkého těla se Asusu celkovou tu technologii pro Google Tango podařilo vměstnat. Pojďme se ale nejdřív podívat na celkový hardware a zpracování telefonu. Ten se designově hodně liší od ostatních Zenfone telefonů, a to také svojí zadní stranou, která po dlouhé době není ani kovová, ani skleněná, ale máme zde jakousi imitaci kůže, která vypadá velmi dobře a také na dotek působí velmi se příjemně, a je to velmi příjemná změna oproti většině telefonů, které mají standardní materiály, takže rozhodně, pokud takto bude chtít Asus své telefony vybavovat i dále, tak jsem rozhodně za. Nechybí samozřejmě USB-C a musím celkově pochválit velmi tenké rozměry, když tady konkrétní rozměry ještě k dispozici nemám, tak to je odhadem určitě pod nějakých 8 mm na tloušťku, takže si myslím, že to jsou opravdu velmi hezké hodnoty. Na přední straně máme 5,7-palcový QHD display, to znamená rozlišení 2560x1440 pixelů a konkrétně Super AMOLED technologie. Máme tady Corning Gorilla Glass 4, no a Asus se také hodnotí nebo chlubí tím, že máme poměr displeje k tělu 79%, což není vůbec špatné. Je to první telefon, který má 8 GB RAM, ano, 8 GB RAM v mobilním telefonu, zároveň může mít až 250 GB vnitřní paměti a poháněn je Snapdragonem 821 se 2,3 GHz a samozřejmě GPU je Adreno 530. To znamená opravdu ultimátní výkon v tomto telefonu, který má jinak 3300 mAh baterii, což není zas tak moc na takto výkonný telefon s velkým displejem, a rozhodně bychom byli radši, kdyby uvnitř byla větší baterie, například taková, jakou nalezneme v Zenfone 3 Zoom, která má dokonce 5000 mAh. Na přední straně se také můžete všimnout zajímavého detailu, a to je čtečka otisku prstů. Tu normálně Asus umisťuje do zadní části a nyní poprvé máme v podstatě u Asusu takto vepředu, a zároveň se jedná o hardwareové tlačítko. To znamená, že tady máme opravdu set tlačítek úplně stejný jako třeba u telefonů značky Samsung. Pojďme se ale přesunout ještě na display, kde máme potom 8-megový fotoaparát pro selfies, který má docela dobrou světelnost f2.0. No ale teďka se už přesuneme na zadní stranu. Tam je totiž to nejzajímavější, a to sice Google Tango hardware. Kromě hlavního fotoaparátu, který má 23 megapixelů a samozřejmě senzor od Sony, optickou stabilizaci, máme tady samozřejmě také pokročilé měření vzdálenosti, tak tady máme právě hardware, který umožňuje Google Tango. A to je speciální kamerka s širokým záběrem fisheye, která trackuje objekty. No a potom tady máme ještě další kamerku, která slouží pro měření hloubky ostrosti a má také infračervený snímač a vysílač, tak aby velice rychle měřila vzdálenost od objektů. Takže tohleto všechno potom dovoluje rozšířenou realitu Google Tango. Tu samozřejmě prezentoval Google už několikrát, my jsme si ji mohli vyzkoušet několikrát, a dneska na pódiu na tiskové konferenci Asusu ukázal například také novou funkci ve spolupráci s obchodním domem Gap. To znamená, že si například budete moci ve virtuální realitě nebo v rozšířené realitě zobrazit svoji oblíbenou nebo nějakou košili, kalhoty nebo jiné oblečení, které si chcete koupit, a v reálném prostoru na displeji telefonu si budete moci podívat, jak tohoto daný kus oblečení sedí na vašem těle, což může být celkem zajímavé. A tato funkce bude v Google Play ke stažení už v únoru. Celkově tady máme samozřejmě také natáčení 4K videa a všechno, co byste od toho telefonu očekávali, takže
rozhodně se podívejte na naše první dojmy a hlavně do našeho katalogu, kde všechny specifikace máme. No a operačním systémem ještě stojí za to dodat, je Android N. Vidíte, že opět je obohacený grafickou nadstavbou, kterou známe už z telefonu Asus poměrně dlouho, takže asi nás tady nic nepřekvapí, ale Asus si tady pohrál s animacemi, které se takto celkem hezky vysouvají a různě se mění ikonky a celé to vypadá docela hezky. Můžeme se tady podívat, že tady je konkrétně verze Android 7.0 a co se týče dalších specifikací, tak zde vás odkážu už opravdu na katalog. Každopádně musím říct, že Zenfone AR je opravdu velice hezky zpracovaný telefon, který i když nebudete používat Google Tango, tak by klidně dával smysl a klidně se může jednat o velice výkonný běžný telefon pro každodenní používání, kterému vůbec nic nechybí a v podstatě Google Tango je pouze jakýmsi bonusem pro ty, kteří opravdu chtějí používat rozšířenou realitu. Tolik tedy video pohled na Zenfone AR, odsud z Las Vegas. Zatím bohužel neznáme cenu ani konkrétní dostupnost na českém trhu. Asus se prozatím omezil pouze na to, že dostupný telefon bude ve druhém čtvrtletí tohoto roku, ale na nějaké upřesnění si budeme muset ještě počkat.